To natáčí, jo. YouTube. Večer tam budeš mít, ty vole, všechno. Krásně se stříhaný. Krásná cesta z práce, no. Já natáčím, moši. Saňku, musíme to pověsit na YouTube potom. Tak co vy udělaný kluci? Prostěch má. Prostě večer to bude na YouTube, jo? Tak se na to dívej. Ty vole, jsem v krizový situaci, ty vole, mě natáčí. Na YouTube. Jo, šlajsna. Parapa parapa, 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 para para. Menda, šel na vodu mělkou. Páchal v lodi díru velkou. My jedem všechno jedem, všechno. Teď ukaž si kaký hnízdo na hlavě. Už šel jenom jeden. Já šel pěšky. Ukažil pěšky a tamhle to Jo, rádská výprava, tyjo. nenabídne to jednu práci. Byť vesty, to je dobrý, jo? Ty vole, bota! Já myslím, že jí mám, ty vole! Já nemám boty! Jenom boty. Ještě ji vytáhnem trošku, bude nemocí. Prostě chudy, máš sandále, ty vole? Já nevím. Hele! Já jsem to měl jít natočit, to mě tak sere, ty vole. Vláči, asi jsme to měli si hlavu, ne? Já myslím, že to bylo úplně jedno. Jen to. Je to mlej? Ještě nejste převlíklý, ne? Ty flašky nám zachraj, to má větší. Co? Vylejvačka. Ty vole, pojď se někoho, co budu točit, podívej, prostě. My jsme prdeli, vole. My jsme projeli, ale jsme píchli, no, jsme prdeli. Jako fakt, jo. Jo, je celý spodek, vole, to je škuba, vole, půlmetrová. Tady na to? No, a tomhle, no. Jako projeli jsme to v pohodě. Vypadá tak nevidět, ty vole, to. No. Tam něco muselo být nějaký těleso, nebo já nevím, vole. Já si to místo činu, vole.
Tak tady, vole, jsme skončili všichni. Tady jsme skončili všichni, vole. My jsme tady píchli. Tam jsou nějaký železo nebo něco? Ale sluníčko se na vás směje, kluci. Vole, počkáme tak hodinu. A nedalo se to projet, jo? No. Jakub nás prostě blbě dal, ale je to rád. Kdyby jsme zastavili, ale tak to už bylo málo vody, tak se to dalo projet jenom pravé. Zase. Ale my bychom to koláky dali, ale... No tak jak jsme najeli na ten klasik tam ty vole, jo. Ale my za to nemůžeme prostě navigace, jo. Když je vole nepůjtou tě ostatní a dáme dál tyhle boky. Zase jsem musel taky aspoň jednou, kluci, to. Ty moc maturovali v nás. Jak to koupit tohle nás, jo. Noši, úsměvy, ty vole. Jo, takhle. Jo, pivečko. Candy hasič. To musí dostat tepla. To je skvělý, to má i zoom, ty vole. Tak, Oši, děkujem. to tebe. Půjď, ať jaký na to nakoutí. Má to frčí. Jo. Kýrem, přestaň. Tam to No dobrý, jako. To možná i vykočí, ale... Ale kluky, tam dej. Ahoj kluci! Ahoj! Pojďte, já si vás tady vyblajzu. Pojďte na Voroseny! Pojďme zaparkovat, chytneme se! Ale bacha, my jsme nebyli vorocení. Pojď! Nazdar, kluci. Čau! Tady máte jedno! Dej mu tam kozlíka! Trkacího! Na? Trkatě! Yeah. Bez paráda, ty vole, to můžeme dostat do chotí. Ještě prstem Ale, mákněte tam, kuci. Já nemůžu, to je snáva. Jo, vám to tady dá, to tady píská, ty vole, to plátá. Ne, ty vole. Jo. To byste v pohodě. Krásný záběry. Teďko to pověsíš třeba na YouTube, jo? Tak co chcete jet? Jak už vámi vyjeli taky? Budeme na internetu, jo? No jasný. Podívej se, nesál s naším datumem.